Na postavnách byla slavnostně odhalena naučná tabule. Připomíná, že jeden ze dvou originálů sochy Radegasta je k vidění v zoologické zahradě v Praze. Na hřebenu Beskyd se setkali zástupci Frenštátu a Trojanovic společně s návštěvou z hlavního města. To, že tady Valaši přijeli do Prahy k odhalení té naší sochy Radegasta, tak už to byl docela silný podnět. My vlastně tam na místě jsme se rozhodli, že uděláme výstavu, zahajujeme 28. září, která se bude týkat právě těch soch Radhoště nebo Radegasta tedy a samozřejmě také vašeho rodáka, zejména vašeho rodáka Albína Poláška. S nápadem propojit obě místa přišel Stanislav Uruba. S nabídkou na spolupráci oslovil vedení zoo. Potom už ty věci nabrali takový spád, že se to tak nějakým způsobem propojilo a vznikla ta myšlenka, aby Valašský Radegast, aby pozýval do Prahy a zase ten pražský, aby pozýval k nám do Beskyd. Moravu a Čechy spojuje také další událost. Radegastův originál restauroval v Praze rodák z Veřovic Petr Lacina. Práce trvala téměř půl roku. Je tam velký rozdíl v rámci té sochy, která je na radnici a která je v zoo, tak jedna je z růžového kamene umělého, druhá je z bílého kamene. Rozdíl mezi nimi je teď i takový, že dnes je rekonstrukce v pražské zoo té holubice, která chyběla, dělána podle původní fotodokumentace. Právě holubice ještě donedávna v rukou pohanského boha v pražské zoo chyběla. Informační tabule připomínající osudy soch už slouží turistům na pustevnách. Její slavnostní odhalení doprovodili čestnou salvou také členové družiny portášů. Pal!